Ahoj Ondro. Ahoj Adame, tak já jsem Ondra, vítám vás na 4. rozhovoru ohledně INCOR knihovny osobního rozvoje na VŠE. Ondro, jak jsi se dostal do toho projektu INCORu? Já jsem se sem dostal přes Roberta Kiyosakiho, nejprve jsem přečetl několik jeho knížek a posléze, když jsem se dočetl o jeho hře Cashflow, tak jsem si ji chtěl strašně zahrát, tak jsem začal googlovat a došel jsem na stránky Cashflow klubu VŠE a přišel jsem do klubu. Dobře. Jaká je tvoje role v týmu INCORu? Tak já bych měl spravovat webové stránky společně s Petrem, takže na tom teďka pracujeme a snažíme se rozvíjet tak, aby byly zajímavé pro co nejvíc lidí a čtenářů, návštěvníků Cashflow klubu a podobně. Co tobě osobně ten projekt přináší? Tak určitě se rád setkávám se zajímavými lidmi, kteří mají stejný zájmy jako já. Všichni máme stejné cíle, stát se podnikateli, dělat na nějakých projektech a podobně, takže z tohoto pohledu mi přináší Cashflow klub hodně. Zároveň rád pracuji v týmu, což v INCORu je jednoznačně perfektní. To je super. Čím si myslíš, že se INCOR jako knihovna liší od normálních knihoven? Rozhodně svou interaktivitou. Člověk si může přijít popovídat o knížce, když třeba neví, co se má půjčit, tak mu dokážeme poradit. Většina členů klubu už četla knížky, takže dokáže poradit. No a jinak samozřejmě je tam perfektní parta, takže z tohoto důvodu můžou lidi přijít. Jo, to je super. Doporučil bys tam nějakou knihu? Doporučil bych jednoznačně knihu Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho. Já jsem na ní začínal, do té doby jsem nebyl vůbec čtenářem a jakmile jsem přečetl tuhletu knížku, tak jsem začal hltat knížky jak od Roberta Kiyosakiho, které napsal další, tak o osobním rozvoji. Tuhletu knížku bych snad dal jako povinnou četbu na všech základních nebo středních školách, protože mi hodně otevřela oči. A tahle ta knížka byla tady doporučovaná už v minulém rozhovoru, takže bych možná ještě řekl jednu knížku a ta je od Harva Ekra Jak myslí milionáři. Ta je taky hodně zajímavá. Super, to je ode mě všechno. Rozloučíš se s náma? Já bych vás všechny pozval na setkání 1. října v 336 na VŠE. Budeme slavnostně otevírat knihovnu. A určitě si můžete přijít půjčit knížku, popovídat o knihách, můžete třeba představit své nějaké podnikatelské plány, jestli máte a nevíte třeba, jak je zrealizovat, tak my vám určitě pomůžeme. Členové klubu nejsou pouze studenti, ale jsou to i lidé z praxe. Například já už pracuji 4 roky po vysoké škole, ale zároveň mám už 2 rozjeté podnikatelské projekty, teď zrovna pracuji na 3. Takže určitě i z praktických hledisek můžeme pomoct. Super, díky moc.